Náležitě se setmí a lampy už svítí, ale zároveň šetří elektřinu, tím i životní prostředí a pochopitelně také veřejné peníze. Pokud pod nimi nikdo neprochází, fungují na 30%. Pokud se k ním někdo blíží, začnou pracovat naplno. Jde o systém solárního veřejného osvětlení. Ve chvíli, kdy detekuje někoho, zrovna konkrétně ten model do 8 metrů, někoho detekuje, tak se rozsvítí do 100%. Moderní solární lampy také umí změnit barvu světla, a to třeba i při změně počasí. Unikátem toho je, že tohle svítidlo má dvojitou chromatičnost, to znamená, ono svítí bílým světlem, který je lepší ohledně viditelnosti. Ve chvíli, kdy světlo dešťovým senzorem zaznamená déšť, tak aby se ty kapky neodrážely od toho bílého světla, tak se rozsvítí na teplotní chromatičnost 3000 Kelvinů, tedy bude svítit žlutým světlem. Radnice 9. pražské městské části tak vyslyšela přání obyvatel a v rámci zvyšování bezpečnosti nechala tuhle novinku nainstalovat na frekventované cestě pro pěší i cyklisty v Modrého ulici ve Vysočanech, kudy lidé chodí třeba na tramvaj. Jsme byli osloveni místními obyvateli, že z hlediska bezpečnosti, zvýšení pocitu bezpečnosti, já mám na starost tedy bezpečnost a prevenci kriminality. Požádali jsme si na ministerstvo vnitra na přisvícení rizikových míst nebo špatně dostupných míst a chtěli jsme to mít rychle, takže jsme zkusili tuhletu novou technologii solárními lampami, že tam nemusí být žádné stavební povolení, žádné prostě výkopové práce. Na této vysočanské cyklostezce byla instalována svítidla iLED Solar 30V, která obsahují baterie navržené pro severské klimatické podmínky. Tato technologie zajišťuje vysokou účinnost i při extrémních výkyvech teplot a nepříznivém počasí. Osvětlení díky využití sluneční energie funguje úplně zdarma. Celý projekt vyšel na zhruba 300 000 korun. Většinu ale zaplatila dotace z programu prevence kriminality Ministerstva vnitra. Na lampy se přijeli podívat i zástupci sousedních městských částí. Líbily se třeba místostarostce Prahy 14. Já se vždy velmi ráda inspiruji Prahou 9, která je v těchto věcech vždy o krok napřed, bohužel. Podle místostarostky tento typ světel nezatěžuje noční přírodu a tak by ho ráda také viděla na 14 v parku Čihadla nebo u Kýjského rybníka. Ladislav Jakub, Televize Praha.